Tak já vás zdravím. Dneska mám tady kávu Casablanca, Café Crema z Penny, prosím vás. Tak se na to podíváme. No, řekl bych, že to je taková středně pražená asi káva. Tady to bude středně pražený. A uvidíme teda. No, tak voní to dobře, normož. A říkají si lidi, že to je dobrý z těch kapslí. Ono to tak není. Ono je to vlastně drahý hrozně. 6, aby to bylo trošičku jemnější, ale já to schválně to nechám takhle. Uvidíme. Menší filtr, nacvaknu. Letí mlýnek od Biolomixu, když tak zase odkaz na tenhle ten mlýnek dám do komentáře, respektive do popisku pod video. Namli to máme, výborně. Díry v kalhotech, díry v kolenou, ona je zima, pak mají artrózu ty mladí ve 20. Kuju. A zase chytnu za ty kraje, prosím vás. Tady jeden prst, tady druhý prst. Zapnutí, vypnutí, nechám puk nasytit. No jo, to docela jde. To je ono, to je na snídani, jako dělaný. Takže dobrý kafe pro takového obyčejného konzumenta, kdo si doma dělá kávu v pákovém kávovaru.